Co jsem koupila v německém Rossmannu. Jdeme udělat unpacking. Takže první, co vám chci ukázat, je takový šampon od Bang. Doufám, že to čtu správně. Jsem to zkoušela, můžu vám ho doporučit. Ale tady mám tohle, je můj nový obsession a já jsem fakt smutná z toho, že v Česku tohle nemáme a je to prostě jahoda v bílé čokoládě. Já jsem prostě posedla sladkostmi, které jsou sugar free a tohle je taková tyčinka od Vegans Coconut. Tak na tohle jsem zvědavá, protože tohle v Česku nemáme, taková matcha od Lebepur. Já chci ukázat kosmetiku, kterou naprosto miluju, ale v Česku je nemáme, ale v německém Rossmannu se prodává. Je to od značky No Cosmetics, fakt miluju. To je německá značka a je to prostě One parfum, je taková přírodní. Takový krémik, který už jsem zkoušela a je naprosto boží. Jsem fakt závislá od tyhle značky, furt kupuju něco od nich a dalším produktem od No Cosmetics je No Cosmetics Toner. Tak, od No Cosmetics tady mám takový serum por. Zkouším a uvidíme, jestli mi pomůže. Další produkt jsou takové pěny do koupele a nevím, neviděla jsem je v Česku. A tady je vlastně můžete takhle čichnout. Tahle voní naprosto skvělá, taková sladká vůně, taková candy a cítím tam nějakou vanilku. Já jsem milovník čaju, miluji čaj, takže koupila jsem tady v Rossmannu takový čistý hařmánek, že je bez kofeinu a můžete ho pít i večer. Další čaj je takový mango, chci ho vyzkoušet. Dalším produktem je takový pistáciový krém s bílou čokoládou, mám tady 2 balení a chci vám říct ještě, že v německém Rossmannu mají 20% slevy na Lebensmittel. Já miluji jahody v čokoládě, že já jsem koupila velký balení, je tady 200 gramů. Vlastně v Rossmannu u nás nejsou produkty od značky Kinder, ale v německém Rossmannu jsem je našla, takže já jsem koupila Kinder, že měli kolekci Stranger Things. Jasně, já to sleduju, takže jsem dostala. Já miluji tyhle postavy, mám i z Harryho Potteru. A já teď nevím, kdo je tohle. Jestli to je Steve, nebo napište mi prosím, kdo to je. A taťkovi jsem koupila i tyhle Happy Hippo. Takže to je celý můj nákup. A napište, co z toho seženu v Česku a co mi můžete doporučit.